Já vás vítám na svém videu na téma, jaký ten rok 2023 bude z pohledu numerologie. Z pohledu numerologie rok 2023 bude asi velmi stejný jako z pohledu karet. Je to sedmičkový rok. Jak to zjistíme? Zcela jednoduše sečteme, že jo, všechny čísla v roku 2023. Zjistíme, že nám to v součtu dává 7. Tento rok je složený z dvojek, z nuly a z trojky. Nula posiluje ty dvojky, dvojky je dualismus, je to jemnost, intuice, jsou to city, jsme to my dva dohromady, není to ten jedničkový takový vibe, já prosadím, ale je to spíš to kolektivní, my jak se budeme mít my všichni. Čeho se dotýkají nejvíc dvojky jsou samozřejmě citů. Je to vyloženě ženská energie, jemná energie, s čímž nám musí být jasný, že když nula posiluje dvě dvojky, které v tom datu jsou, tak ten rok nebude v úprku. Bude spíš pomalý, klidný, nechce se po nás, aby jsme něco proráželi silou, aby jsme se někam vehementně spali, spíš se uklidnili, spíš šli někde do klidu, do bezpečí. Hodně lidí se bude stahovat samo do sebe, bude vyhledávat přírodu, nebudou mít takovou chuť pařit někde a družit se, spíš naopak budou se odklánit od toho, aby poznali sami sebe a vyznali se ve svých pocitech. Dvojka neproráží, opravdu pomalá. Takže ju musíme v tomhle respektovat. Bude se to hodně dotýkat našich vztahů, samozřejmě ten rok. A trojka je o sebevyjádření. Jo, je to, není to plánovač, to je spíš jednička, trojka nebo devítka. Trojka je o tom, že sebe vyjadřuju teď a tady, v tomto přítomném okamžiku. Čili opravdu naskočit na ten rok 2023, lehce v něm plout a reagovat na ty dané věci tady a teď a sebe vyjadřovat se. Čili budeme se muset naučit sebevyjádření. No a tyhle všechny čísilka nám dohromady dají sedmičkový rok. Sedmička je duchovní růst. Je to spiritualita, je to mystika a tady sem nám to prostě potáhne. Je to odhalování tajemství, ukrytých věcí pod povrchem. A tím, že je to o nás hodně, o tom citlivým vnitřku, tak budeme mít za úkol sloupávat jednu vrstvu za druhou a dostávat se hlouběji k tomu, kdo jsem vlastně já. Padají tady veškeré masky. V sedmičce se fakt odmaskováváme, najednou vnímáme to okolí úplně jinak, spadnou masky našim nejbližším, kdy v rodinách se opravdu můžou rozevírat nůžky mezi tím, jak kdo uvažuje, na jakou stranu se kdo přikloní, můžou přijít velký rozpory v rodinách, ať už v politice, kdy třeba budeme volit prezidenta, že jo, a teď se nám to takhle začne rozevírat. Já, když jsem si na to volbu prezidenta teď trošku odskočím, vykládala karty, tak mě to hodně směřovalo k tomu, že by byla možnost mít tady opravdu novou paní prezidentovou, čemuž já jsem velice nakloněná, takže bylo by to fajn mít ženskou energii na hradě, tak budu tomu věřit. Každopádně v rodinách se to může rozevírat politicky, protože nám právě budou padat ty masky a my začneme vnímat věci vlastně takové, jaké opravdu jsou. Najednou prostě vylezem z nějaké iluze a začneme věcem dávat opravdu pravé jména. A ty lidi, co věří na něco mezi nebem a zemí, tak ti jsou na tom fajn. My se máme k čemu obracet, na co se tam nahoru vlastně napojovat a je to takový příjemný. Ale ti lidi, co jsou fakt vyložení ateisti a tvrdí, ne, nic mezi nebem a zemí prostě není, tady prostě nic neexistuje, já tvořím život, umřu a konec, tak tento rok pro ně bude fakt šťavnatý, výživný, těžký, protože budou mít důvod začít věřit, že něco je mezi nebem a zemí. A co si budeme nalhávat, když se ateista odvolává na Boha nebo žádá Boha o pomoc, tak už je v sakra těžké situaci. Tak už to sakra bolí, tak už vlastně nemám žádné východisko. Ta má logika už nestačí a musím volat něco víc. Tak mi je opravdu hodně, hodně zle. Takže tyto lidi opravdu mají těžké zkoušky nachystané, právě proto, aby zjistili, že tu něco je, něco, co je přesahuje. Což je na jednu stranu dobře, protože pak se nám zase budou otvírat další možnosti mimo tu logiku, mimo ten systém, což je strašně fajn. Na druhou stranu mě to až bolí za ty lidi, kteří budou opravdu procházet velmi těžkým obdobím.
Sedmičkový rok je opravdu zatřepou vším, co vlastně tady už nemá co dělat. Vším, co nějakým způsobem je už přežitý, co už nám nic nedává. A velmi bolestivě se dotknou našeho nitra. Není to tak ani o fyzickém tělu, to se nám hroutí ve čtyřkových letech, ale v sedmičkových se to dotýká emocí psychiky. Čili ve zdraví co nejvíc bude nějakým způsobem pokulhávat, je právě ta psychika. Vyskočí strašně moc neuróz, depresí, různých úzkostných stavů, sebevraždy nám začnou naskakovat, opravdu ta psychika se bude hroutit. A samozřejmě pro lidi, kteří nepracují s psychikou, nepracují s duší, se ta psychika začne potom odrážet do fyzického těla, že je začnou, já nevím, bolet břicho, bolet záda, nevysvětlitelné problémy v něčem, co nemá žádné opodstatnění, vlastně všechny testy nám budou vycházet dobře, ale prostě ta bolest tady je my ji cítíme, budeme si připadat jak hypochondři, kteří si něco vymýšlí, ale vlastně je to jen otisk té bolavé psychiky, otisk té bolavé duši. K tomu našemu tělu nás to povede jako ke chrámu. Chrámu pro duši. Přestaneme ho vnímat jako hmotu, ale jako něco krásného, mystického, budeme se chtít o to svý tělíčko starat, budeme chtít mu pomáhat, můžeme mít různé impulzy, kde co začít jinak jíst, cvičit, líp spát, odbourávat stres, opravdu mu budeme věnovat péči. Vlastně všecko nás to povede k sobě samému. Pokud se nebudeme sobě samému věnovat, začne bolet tělo, bude odcházet psychika, prostě všechno nás to bude vést opravdu k tomu, aby jsme sami sebe nějakým způsobem víc a víc poznali. Pro lidi napojené na vrch to znamená taky to, že budou mít třeba věštecké sny. Jo, že tady se může otevřít jasnovidnost, intuice se strašně moc v tom sedmičkovém roku posílí. Kdo pojede intuitivně v tom sedmičkovém roku, má vyhráno. Je to opravdu o tom naskočit na ten sedmičkový rok, plynout s ním. On je pomalý, není rychlý, změnový, ale rozhodně se po nás nechce, aby jsme prostě se odevzdali a plnili něčí příkazy. Ne, ne, ne. My musíme reagovat intuitivně na to, co nám přináší, čili nejde dopředu naplánovat. Jo? A teď tady ti plánisti ztrácí pevnou půdu pod nohama, protože to nejde dopředu naplánovat. Najednou já plynu a musím reagovat na to, co prostě nějakým způsobem mě ten sedmičkový rok přináší. Třeba jako teď mě prostě vysvítlo sluníčko, to je úplně nádherný, nejradši bych to vypla to video a jen se nahřívala, to slunko je opravdu úžasný. Přesně tak intuitivně musíme reagovat. Bože, svítí sluníčko, seberu se, jdu ven, jdu s tím psem a nechám se ozařovat a naplňovat prostě energii. Nebo minimálně jdu k tomu oknu a nechám se tím sluníčkem opravdu nakopnout. Chce to, aby jsme poznávali opravdu sami sebe. Aby jsme zjistili, co vlastně my chceme. Kde jsou naše priority. Budeme muset se opravdu zastavit, zamyslet se sami nad sebou a zjistit, co je pro nás vlastně nejlepší. A pokud to neuděláme a nestáhneme se, nesklidníme se a nezastavíme se, tak nás osud donutí, ať už tou psychickou nemocí nebo tím fyzickým onemocněním, že nás položí do té postele a řekne, a teď stůj a přemýšlej o tom, kdo jsi, co tady děláš, jaký smysl má tvůj život, kam směřuješ a co je pro tebe vlastně důležité, abys věděl, kam máš vykročit. A o tom ten sedmičkový rok je. Hodně se nám začne zdát, že kolem nás je naprostý absurdistán, že tomu prostě už nerozumíme tomu světu. Najednou nám spousta věcí docvakne. Spadnou masky politikům, spousta lidí přestane hrát tady tu hru na nějaký volby a na nějaký změny, protože každý soudný člověk ví, že kdyby volby mohly cokoliv změnit, tak už je asi dávno zakázali. Přestane věřit tomu, že když tam bude premiér Fiala nebo Babiš nebo úplně někdo jiný, že se něco zázračného stane, protože nestane. Takže spoustě lidí prostě úplně ten svět politiky se vzdálí, spousta lidí vystoupí z různých organizací i stran, pokud v nich jsou, protože pravdy, kterým věřili doposud, najednou úplně padnou a oni si budou muset vytvořit svou vlastní pravdu. Svůj vlastní směr, svůj vlastní život, ve kterém bude všechno v pořádku. Jo? Spousta opravdu lidí se rozhádá s kamarádama, s kterýma byli v nějakých spolcích, takhle něčemu strašně věřili, tak najednou to prostě skončí ze dne na den a oni z té skupiny úplně odejdou, jo? A začnou žít úplně jiný směr.
tady budou hodně padat ty masky a hodně se budou měnit ty jakoby směry těm lidem. Hodně se lidi budou otáčet spíš k té duchovní sféře, budou hledat jakýsi odpovědi, jakési pochopení, protože sedmička je opravdu duchovní číslo, mystické číslo a hodně nás to povede právě ke své duši, k tomu, co potřebuje ta naše duše jako potravu a budeme se jakoby spíš mít tendenci uchylovat do klidu, do přírody, do samoty, aby jsme to vlastně poznali. Sedmičku nelze naplánovat, nelze se ničemu vyhnout, nelze nic předvídat, že bychom něco předvídali a vyhnuli si prožití. Sedmička je o prožívání na vlastní kůži, takže i když já můžu mít nějakou věšteckou vizi, tak ji v té sedmičce nemám proto, abych se tomu vyhla, ale proto, abych se na to připravila. Protože sedmička je o prožívání na vlastní kůži. Ta si všechno musí ošahat, ovonět, ochutnat, obolet. Ona opravdu musí všechno odžít na své kůži. Takže to budou opravdu velké prožitky, které budeme cítit, ale uvnitř. Jo? Tady se nebavíme o nějakých velkých skutcích, o tom, že vyhrajeme jackpot ve sportce, že prostě zažijeme nějaké velké věci. Tady se budou dít velké věci uvnitř nás, které to okolí vůbec nemusí zaznamenat. Ale my budeme vědět, že jsme udělali strašně velký skok v poznání. Sedmička není opravdu o obrovských věcech, jako koupit si novou vilu a já nevím co, zažít něco ohromného, z čeho nám spadne brada. Sedmička je o drobných každodenních skutečnostech, o každodenním životě a o tom, jak se k těm skutečnostem stavím v běžném životě. Ne jednou za čtvrt roku, že přispěju na charitu, nebo na Vánoce, že pošlu peníze do útulku. Je to o tom, jak v každodenním životě fungují. Je to o každodenních malých věcech, z kterých si můžu poskládat krásný rok 2023. Budeme doufat, že to bude krásný rok 2023. Sedmička nás povede hodně ke kořenům. Samozřejmě, abych pochopila to, proč reaguju na nějaký situace, jak reagují, tak musím jít ke svým kořenům. Hodně věcí si tahnu od rodiny samozřejmě, to, co jsem zažila v dětství, to, co jsem prožila v prenatálu, ale i to, co prožila moje máma, moje babička, moje prababička, prostě všechno mi to předávají v těch genech, všecko si to tahnu sebou. A abych já pochopila, jakým způsobem myslím, jakým způsobem reaguji a abych změnila něco, tak musím pochopit své kořeny. Takže hodně lidí to opravdu potáhne ke kořenům, k vnitřní síle, kterou si předáváme z generace na generaci. Najednou pochopím, že žádná pomoc z vnějšku není, že nepřijede žádný princ na bílém koni, aby mě zachránila, vysvobodila, všecko to tady vyřešil za mě. Že jediná síla, ke které se můžu otačet, je ta má vnitřní síla, kterou opravdu dědím po těch předcích. A kdo má problémy s přijetím svých rodičů, bude mít problémy i v tom roku 2023. Tady je o tom opravdu čerpat to dobré, co nám ti předci dali. A abych to mohl čerpat, tak to musím vidět. Pokud prostě budu nenávidět své rodiče, budu prostě na ně mít špatný náhled, tak nikdy nemůžu čerpat to dobré, co mě předali. Prostě to je v rozporu. Takže tam opravdu, jak nás to potáhne, tak budeme muset opravdu narovnávat třeba i vztahy mezi mnou a rodiči. A i když jsou mrtví, tak to budu narovnávat sama v sobě. Jo, tam prostě je přímá opravdu spojitost na ty naše kořeny a musíme tu sílu čerpat opravdu zevnitř sebe. Jo, v té sedmičce opravdu nepřijde nikdo, kdo by nás zachránil. A ještě ke všemu budeme mít pocit, že my máme zachraňovat to okolí, protože všem se to tak nějak bude hroutit a vlastně budeme vystaveni tomu tlaku, aby my jsme řešili za ně ty problémy, protože je milujeme, že jo, tak je chceme vyřešit, chceme jim pomoci. A tady bude pro nás velmi těžké, kde pomáhám, kde už se nechávám zneužívat. Tady se budeme učit té sedmice říkat ne, já už na to nemám sílu, já mám svého dost a musím si řešit svoje. Až si vyřeším svoje, tak možná ti budu moct pomoci, ale ne, ne teď. Takže se nám opravdu bude naskýtat možnost se naučit říkat ne. Pro lidi jako já je to velmi složité a těžké, ano, já opravdu to neumím říkat. Jsem váha za ascendentem ve váhách. Chci každému vyhovět, chci být s každým za dobře, chci prostě, aby ten svět byl krásný, harmonický, milující a samozřejmě se o to snažím. A jakmile bych měla jít do nějakého ne nebo nějakého razantního kroku,
tak mě trošičku pomáhá můj beran v měsíci, který to dokáže, ale je to pro mě velice, velice těžké. Takže využívat mou osobu je velice, velice lehké. A zneužívat jakoby její dobroty nebo toho, že tu pomoc ta váha má ve své karmě prostě. Takže tam my váhy dostaneme opravdu nejednu příležitost k tomu postavit se do své síly a říct ne, já už to dělat nebudu. Prostě už je toho na mě moc, už to prostě nezvládám. A přiznat si to a říct to na plnou pusu a postavit se sám za sebe vlastně. Tak tohle opravdu dostaneme do vínku v tom roku 2023, budeme moci jako vyjádřit. Ano, tak pojďme do toho, milé váhy, pojďme do toho. Na co bychom se měli samozřejmě soustředit v tom roku 2023? Měli bychom věnovat pozornost tomu dobrému, co máme. Ne na to zlé. Ono se nám opravdu budou ukazovat velmi těžké témata a když se v nich budeme moc babrat, tak bude jedna těžká věc přitahovat druhou. Takže soustřeďme se na to dobré, co v tom životě máme, na to, co má pro nás cenu, co má vliv na nás život v pozitivním slova smyslu. A určitě každý v životě najde prostě spoustu dobrých věcí. Nečekejme na nějakou velkou věc, prostě nečekejme, já nevím, na dovolenou, že se uděláme šťastným, nečekejte, že zájezd do Egypta vám spraví celý rok 2023 a půl roku se netřeme do léta, ale zkusme každodenním životě opravdu najít to dobré. Pochválme se, každý den se za něco pochválme, že se nám něco povedlo, že jsme něco udělali dobře. Buďme na sebe vlídní, buďme k sobě hodní. Neočekávejte od sebe v tomto roce nějaký velký zázraky, protože tento rok bude opravdu emočně a hlavně po psychické stránce velice náročný. Možná už teď bych měla seznam dobrých psychologů, psychiatrů, kartářů. Prostě tam, kam vy chodíte, kde odložíte prostě tu svou bolest, tak už by ho možná měla nachystaný někde po ruce. A opravdu tou každodenní radostí z těch drobností si ten rok 2023 opravdu můžeme strašně moc jakoby zlepšit. A co je jako nejdůležitější si uvědomit, že ten sedmičkový rok po nás chce to, aby jsme se stali lepším člověkem v každodenním životě. Takže každý den udělat nějaký dobrý skutek, každý den někoho potěšit, každý den pomoct. A když už ne okolí, tak aspoň sám sobě. Jo? I to je dobrý skutek. Když si najdu čas sám na sebe a udělám něco pěkného pro sebe, tak udělám dobrý skutek pro sebe. Já nevím, když bude tuhá zima, jestli ještě bude tuhá zima, tak prostě těm zvířátkům tam doneste něco dobrého. Mějte před baráčkem ptačí budku, do které nasypete zrní. I to jsou dobrý skutky, jsou to drobnosti, které nikde jako extra nehlásíme, nebo z kterých se dá se říct nestřílí, ale je to dobrý skutek. Je to opravdu dobrý skutek, který potěší prostě ty nejzranitelnější z nás, to jsou opravdu ty zvířátka v zimě, když nemají co jíst. Já nevím, do automatu na kávu nahažte 20, ať si dá ten bezdomovec na vás to kafe. A nebo i někdo jiný, kdo si tam to kafe půjde dát. Víte, jak ho to potěší. Ono se to nezdá, je to blbá 20. Ale když ten člověk přijde k tomu automatu a nemusí tu svou kávu zaplatit. Já to dělám, docela pravidelně to dělám. A ze začátku jsem měla ty tendence zůstat někde poblíž a dívat se. A kdybyste viděli ty úsměvy, to štěstí v očích těch lidí, že si dají kávu zadarmo, prostě to je neuvěřitelné. To je fakt neuvěřitelné. Takže vy vlastně tady hloupou dvackou, když se to tak řekne, uděláte velký boom u někoho. A to se zase někde odrazí. Jsou to drobnosti, které prostě můžeme zařadit do každodenního života. Pro muže, když otevřou dveře dámě, pomůžou jí do kabátu. Je to etiketa, která se teď už moc nenosí, ale tu ženskou to potěší. My, když přijdeme do práce a všimneme si, že kolegyně má novou blůzku a pochválíme ji, nás to nic nestojí. A jí třeba s pošramoceným sebevědomím, to strašně pomůže. Jsou to drobnosti, které bychom měli zařadit do toho života. A když se to pokusíme aplikovat v tom roku 2023, tak snad na nás bude hodnější. Já už, co teď dělám vlastně roční výklady, tak už jsem si úplně zvykla na to, že v každém figuruje rakev a kříž. Prostě já už nevím, jestli ty karty se mě lepí na ty ruce, nebo co to dělám, ale v každém tom menším výkladu, třeba na těch 9 karet, je vždycky vytáhnu. Prostě je to tak, je to transformační rok, nebude jednoduchý, je to čistící rok, je to o tom, aby jsme udělali velký skok v sobě samém,
v duchovním růstu, ne ve hmotném světě, ale v tom duchovním. A to se lidem moc samo o sobě nechce. To opravdu děláme v momentech, kdy je nám nejhůř, tak se posouváme. A to je sedmičkový rok. Přátelé, neplačte, já i osobní rok mám číslo 7, takže já mám sedmičku v sedmičce. Už se na to moc těším. Jak si to třeba zjistíte, tak to si můžeme povědět v nějakým videu jiným o numerologii. Ale prostě já mám osobní roční vibračku 7 pěkně a se sedmičkovým rokem 2023. A nebudem se bavit o tom, že jsou prostě ve 4-9 období. Takže já 7-7-4, já se strašně těším na to, že udělám obrovský duchovní růst. Protože od toho tady šlu, mám slunce ve 12. domě, mám prostě odhalovat tajnosti, mám se rýpat v těm, co je nevyřčeno, utajeno, neviděno, co se rozbíjí, co bolí. Takže mám duchovně růst. Mám to v popisu práce, mám to v karmě, mám to všude, takže 4-7-7, jsem šťastná, že tady tuhle kombinaci mám. Uvidíme, co se stane, budu se snažit opravdu, od ledna se opravdu budu snažit drobnýma kručkama ty posuny dělat, abych nenarazila úplně moc tím čumákem do nějakých velkých problémů. Takže těšme se na to, že na konci toho roku 2023 budeme úplně jiní. Budeme mít úplně jiný žebříček hodnot. To, kdo jste dnes a to, kdo budete v prosincu roku 2023, budou dvě rozdílné osoby, tomu věřte. Lidi úplně odlišných názorů třeba. Lidi, kteří věří úplně jiným věcem. Lidi, kteří diametrálně změní svůj život. Je to transformující, posunující, krásný rok, který nás osvobodí od mnohých věcí, které si myslíme, že teď ještě potřebujeme. Ano? Proto se jich nebudeme chtít vzdát úplně, ale na konci toho roku zjistíme, že je vlastně vůbec nepotřebujeme k tomu životu. Přeju vám krásný rok 2023, užijte si ho, mějte se rádi, šiřte kolem sebe dobrou náladu, budeme to potřebovat všichni okolo, zvlášť vy, co jste duchovně naladění, tak se snažte to pozvedat duchovně, dodávat lidem odvahu, dodávat jim sílu, být laskavý, něžní, protože je tady pořád jsou ty dvě dvoječky. A trojka nám dává k tomu kreativitu, jak si najít cestu k těm, co třeba to nebudou zvládat. Přeju vám krásný den, krásný rok, sledujte mě, dejte mě odběr, dejte mě like, podpořte mě, ať vidím, že má smysl tady ty videa točit, protože mě to stojí hodně sil, nejsou úplně technicky zdatná, kde je mě dáno na jedné straně, jinde mě je ubráno. Takže prostě ať vidím, že to má smysl.